Dobrý den, pane. Vyprázdněte veškerý obsah kapec, co máte tady na odpokladě. Jo. Mám tu sebe ještě nějaký jiný mobilní telefon, než ten, co máte v ruce? Ne, jenom tenhle. Mám ho půjčený, protože já mám stratu. Tak můžeš dejt se mluvit. A co tím zjistíme? Telefonní číslo a to, že ten telefon má půjčený a že je můj. Nemám co skrývat, no, ale fakt to telefonní číslo nevím, no. A já jsem totiž to 2 týdny zpátky ztratil telefon a vlastně mám tady ten telefon půjčený na to, aby za 2 týdny mi přijde telefon, ale čekám jako, kým mi přijde. Tak proto mám půjčený tady ten telefon, tady tu kartu, mi dal vlastně kamarád. Proto vám dal kamarád? Jo. A telefon máte půjčený od jiného kamaráda? Jo. Ale... Vy jste říkal před chvilkou, že kartu jste si koupil, že máte novou. Teď říkáte, že vám kartu dala kamarád. Já jsem šel k němu, vlastně zvedl jsem ho, odpil jsem ho ten sloup, co je na ty zastavce a probral jsem ho, ale potom jak se probral, tak zase spadl za dvou a zase usnul.